Ahoj lidi, vítáme vás u prvního videa Stoek. Dneska s Jančou. Check it out. Ahoj, jak se máte? Ahoj lidi, takže my vás tady zdravíme ještě jednou s Jančou. A dneska toto je první video o stojkách, jelikož spousta z vás mi psala jak do komentářů, tak do zprávy, jestli bych jim dal nějaké rady o tom, jak balancovat, jak dělat stojky všeobecně a tak dále. A jsem tady s Jančou a hlavně z toho důvodu, že na ní ukážu některé věci, které bych třeba špatně vysvětloval nebo horko těžko bych vysvětloval sám. Je lepší, když to prostě hned uvidíte. Tohle bude taková první úvodní kapitola, v které to budu všechno vysvětlovat víceméně všeobecně. Nejedná se o nějakou soukromou výuku prostě pro jednotlivce, kde se řeší jednotlivé věci, ale je to takové všeobecné pro všechny, takže se budu snažit, aby vám to o něčem pomohlo, jo, abyste se prostě něco dozvěděli. A Janča tady má rozdělanou práci, protože je ilustrátorka a jak jsem viděl, co tady kreslí, takže pokud chcete, tak můžete napsat do komentářů slovo portrét a Janča souhlasila s tím, že by nakreslila můj portrét přesně v živém čase, jo? Takže bych to prostě udělal jako video, zrychlil ho a tak, takže já se tady budu prostě kecat do kamery a vždycky, když ji tak nějak budu potřebovat, tak si ji vypůjčím právě na ten daný prvek a ona si tam bude dělat prostě svoji práci. A takže jdem na to, jo? Jo. Předtím, než začnu tohle video, tak bych chtěl hlavně říct, že 99% všech věcí, které v tomto videu uslyšíte, jsou hlavně věci, které jsem se naučil sám, protože jsem samouk a spoustu těch věcí jsem si uvědomil postupem času a vůbec bych se neřadil mezi někoho, kdo je nějaký extra dobrý hand balancer. Jo? Prostě já umím základní prvky, které třeba v očích některých lidí můžou být opravdu cool, ale pokud se pohybujete v tom světě handbalancingu, tak zjistíte, že jako každá dovednost tohle má prostě neomezené možnosti. Jo? Teď jsem právě zmínil to, že handbalancing je dovednost, což určitě spousta z vás ví, a nicméně si myslím, že hodně lidí si to neuvědomuje. A jako dovednost a taky k ní musíte přistupovat. To znamená, musíte splňovat podle mě 4 základní prvky. První prvek je, že musíte mít čas. To znamená, musíte strávit opravdu hodně času. Každý z těchto prvků rozvedu za chvíli. A druhá věc je, musíte mít disciplínu. To znamená, musíte opravdu se tomu věnovat a dávat tomu všechno a být na sebe upřímní a opravdu prostě být disciplinovaní k tomu, abyste každý den cvičili. Třetí věc je všeobecná tělesná příprava. A za chvilku se k tomu dostanu, ale ve stručnosti prostě naše těla jsou tak degenerované v dnešní době prostřednictvím všech věcí, které už neděláme, protože za nás dělají stroje, technologie a podobně, a že prostě některé prvky v tom tréninku a i v tom handbalancingu nejsme schopni prostě vykonávat. Čtvrtá věc, která určitě není poslední věc, kterou potřebujete, ale já ji řadím do takové skupiny věcí, které jsou opravdu nahoře, je sice to, že musíte mít nějaké základní informace. A to se vám právě budu chtít snažit předat prostřednictvím těchto videí. Jak jsem říkal, všechno tohle je pouze z mojí hlavy, jsem samouk, takže taky k tomu videu takhle budu přestupovat. Jo? A na internetu najdete spoustu videí od lepších lidí, než jsem já, ale já si myslím, že právě tím takovým přístupem toho, že tohle video bude spíš pro lidi, kteří jsou opravdu amatéři a vůbec neví, kde začít, tak si myslím, že tohle může být přínosné. Takže já teďka se zeptám Janči, jestli by mohla přijít sem a uděláme teďka vám takovou názornou ukázku, co to vlastně balancování je. Vítej zpátky. Vítej zpátky. I don't know what this is. Means welcome back. Takže teďka vám vysvětlím, co to balancování je. Spousta z vás, drtivá většina, to dělá dnes o denně. Akorát ne na rukou. A schválně neříkám, že to děláte úplně všichni, protože ne každý má tu možnost a nemá tu štěstí, že může prostě používat nohy k chůzi. A přesně balancování na rukou a na nohou je z mého pohledu úplně to stejné. Ale úplně. A teď vám ukážu proč. Protože Janča v téhle pozici stojí pořád, tak je to pro ní absolutně přirozené. Vůbec nemá žádný pocit toho, že by spadla. Jo? Ačkoliv ona neustále balancuje. I když to nevidíte, ona je v tom tak dobrá, protože ty nohy používá pořád, proto dokáže na nich stát bez jakéhokoliv problému. To stejné se vám stane i na rukou, pokud budete trénovat a pokud na nich budete hodně často. Pokud si představíte, kdyby ona byla miminko a byla prostě malička, učila se chodit, tak různě varávorá, přidržuje se všech věcí okolo a snaží se prostě tím tréninkem a tím, že v té pozici tráví víc a víc času, být lepší a lepší. A což je přesně to, co musíte dělat na rukou. Musíte prostě na těch rukou stát co nejčastěji
ale v krátkých časových intervalech, aby vás to nevyčerpalo a aby vám to nevzalo tu chuť a energie do toho dalšího tréninku. Teďka, když ona takhle stojí, tak když já vezmu a žduchnu do ní tímhle směrem, tak ona by nespadla, tak na to musí nějakým způsobem reagovat. To znamená, musí dělat krok zpátky. Pokud ten krok zpátky neudělá, tak spadne. Jo, logika. To stejně se děje i na těch rukou. Pokud vy padáte, přepadáváte a jednou na jakoukoliv stranu, i kdybych udělal tohle a ona udělá krok zpátky, jo, teďka to samozřejmě přeháníme, jo, ale ta reakce tam prostě být musí, nebo ona spadne. Pokud by to ona neudělala, tak spadne. To stejně na těch rukou. Vy se musíte naučit, jak balancovat. V momentě, kdy ona je dobrá a vidí nějaké nebezpečí toho pádu, to znamená, vidí, že na ní jdu a chci žduchnout, tak ona na to bude reagovat předtím, než se to prostě stane. Nebude čekat, až mile do ní prostě narazí. Jo? A to stejné v těch stojkách. Časem si vybudujete určitou schopnost cítit, kdy přepadáváte, buď dopředu nebo dozadu. Tohle je prostě to balancování. Balancování na rukou a na nohou je z mého pohledu úplně to stejné. I když se podívám na složení, jak stojíte, budeme se o tom prostě bavit v dalším videu, ale když se podívám třeba, jak stojíte na chodidlem na zemi a potom jak stojíte dlaní na zemi, tak je to úplně to stejné. Z mého pohledu, já jsem se nad tím tak prostě zamyslel, že přesně takhle, jak reaguji na změny svého těžiště, tak stejně to na to reaguji i ve stojce. Takže já děkuji, Janče, pro tuhle ukázku. Můžeš zase pokračovat, jestli chceš, nebo jestli chceš se mnou zůstat. A my se přesuneme dál. Takže tohle by byla taková teorie o tom, co to vůbec balancování je. A taky už jsem trošku nakousnul něco o té všeobecné fyzické přípravě. Jak jsem říkal, prostě naše doba, technologie, to, že všude řídíte, že nedřepíte, že nechodíte, neběháte a podobně, vás nějakým způsobem degeneruje. Třeba u toho dřepu, když se bavíte s powerlifterama, tak to je fakt hodně vidět, že když přijdou noví lidi, tak si neumí ani dřepnout, protože v životě v té pozici nebyli od doby, kdy prostě začali chodit do mateřské školky. To stejné se děje i s balancováním. A není to jenom o tom, že nedokážete prostě dát ruku takhle do pravého úhlu a zatížit ji závažím celé vaší váhy, ale je to i o té adaptaci loktu, ramene, vše celkově, celého toho těla. Spousta lidí ne, že by nedokázala udělat tu stojku z důvodu, že nedokáží stát na rukou nebo tak, ale nedokáží překonat ten tlak té krve v té hlavě. To je další taková věc, prostě, že ti lidi nejsou už prostě schopni se převrátit na ty ruce a vydržet v té pozici. Pokud cítí obrovský tlak v hlavě, tak ta pozice prostě není pro ně přirozená a v té pozici nedokážou vydržet. A tohle všechno se dá překročit tím, že to budete dělat opravdu po krátké časové úseky a nebudete v té pozici prostě strašně dlouho. A další věc, co jsem říkal, je disciplína. Už jsem to nakousl, takže už se k tomu nebudu tak až moc vracet, myslím, že každému to je jasné. No, ta disciplína tam opravdu být musí a musíte si ujasnit, že chcete něco a dosáhnete toho a nic okolo vás nezajímá. Pokud chcete trénovat stojky, musíte trénovat prostě 20 minut každý den. Další věc je ten čas. Čas je přesně to, co jsem teďka říkal. A 20 minut každý den je taková OK časová doba, která mi stačila k tomu, abych dosáhl prostě svých skillů ve stojce a jedno, jestli to je o výdrž, nebo to jsou výtlaky, nebo jestli to jsou kliky a podobně. To, co ale záleží, je, abyste nedělali ty výdrže nebo ty cviky prostě na hranici svých sil. To znamená, že nebalancujete 20 minut v kuse tak, že si nedáváte vůbec žádné pauzy a že jdete skoro u toho umřít. Jde tam fakt o to, abyste se za tím zamysleli, abyste to tělo učili a ne abyste ho ničili. A myslím si, že tyhle 4 věci, když dáte dohromady, tak vám můžou strašně pomoct. Pokud jedna z těch věcí tam nebude, to znamená, pokud nebudete mít dostatečnou disciplínu, jo, budete mít spoustu času, ale budete to dělat jenom občas, s tím, že víte o tom všechno, studovali jste všechny možné videa, sledujete prostě cokoliv, Instagram, YouTube, všechno o tom víte, ale pokud nebudete mít tu disciplínu a vy jste to dělali pořád, zase se váš progres zpomalí. Já neříkám, že se to nenaučíte, ale zpomalí se to. To stejné, dejme tomu, pokud budete a nebudete o tom něco vědět, tak se to naučíte taky, ale později, zase vás to trošku zpomalí. Jo? Já jsem se všechno naučil sám, sledoval jsem pár videí, ale neřekl bych, že prostě někdo měl na mě nějak až takový zásadní vliv. Vždycky to bylo o tom, že jsem do toho fakt dal hodně toho času. A další věc je, pokud nemáte čas, tak můžete mít disciplínu, můžete mít fakt chuť, ale pokud pracujete od nevidím do nevidím, pokud máte rodinu a tak, tyhle všechny faktory se nad tím dokážou tak prostě skloubit a může to být prostě pro vás problém se něco nového naučit. A myslím si, že pro tu dnešní epizodu by to mohlo být tak všechno. Mluvím z patra. Zároveň máte možnost teďka do komentářů napsat jakýkoliv otázky, podle kterých třeba budu dělat i další videa, pokud vás tyhle videa budou bavit. Ale myslím si, že tolik lidí, kolik mi psalo ohledně těch stojek, a určitě
bude mít zájem o to, abych nějaké další videa udělal. A v příštím videu vám ukážu jednotlivé cviky, jak začít. Ukážu vám stretching zápěstí, a ukážu vám nějaké protahování na ramena a podobně. A zároveň prostě chci ještě jednou zmínit, že tohle není nějaká lekce pro všechny, že si to otevřete, začnete podle toho jet a budete mít net úspěch. Tomu, abyste toho dosáhli, musíte opravdu porozumět tomu tělu, případně si prostě zařídit individuální lekce s tím, že se prostě vyřeší ty dané problémy, protože každý je jinačí, každý člověk reaguje jinak. Spousta lidí ty stojky učí jinými způsoby, a což je v pohodě, protože, jak jsem říkal, to dovednost, jak tomu mám takový postoj. A víceméně jsem vám vysvětlil takové ty základy dneska. A pokud chcete vidět Janču, jak kreslí, tak a napište do komentáře slovo portrét a uvidíte, jak kreslí holčina, která vystudovala prestižní školu ilustrace, nebo přesně už nevím, jak se tomu nadává, ilustrace, že? Takže jak jsem viděl některé ty výkresy, tak šílenost. A ti z vás, co sledujete můj Instagram, tak na Instastory jsem pár těch věcí vyfotil, takže byl jsem z toho fakt hotový. A takže tohle by bylo asi všechno pro dnešní video. Jak jsem říkal, napište, pokud máte nějaké otázky do komentářů, můžete taky napsat, jaká délka toho videa vám vyhovuje, jestli by to video mělo mít prostě 15 minut, 5 minut, jo, jaká délka takových informačních videí prostě pro vás únosná. Budu se to snažit dělat co nejzajímavěji, aby vás to bavilo. A tohle všechno, takže díky moc, že jste se dívali a uvidíme se v dalším videu. Takže čau.